pokusné ověřování kombinované výuky odstartovalo na začátku roku 2021. Kromě základních škol, gymnázií a středních škol je do pokusného ověřování zapojeno i několik základních uměleckých škol. A my teď stojíme před jednou z nich. Je to škola, která právě vstup základních uměleckých škol do projektu iniciovala. Dobrý den, Majdo, Betty. Jak se dneska máte? Dobrý. A celým smyčcem, až ke špičce a až k žabce. Betty, co tě baví na online výuce? Co se ti líbí? Že jsem doma. Pane řediteli, proč jste vlastně kombinovanou výuku na vaší škole zavedli? No tak my jsme samozřejmě do toho šli s impulzem COVID a na rozdíl možná od jiných škol, pro nás to byl velká inspirace a vlastně velké popíchnutí do něčeho nového, protože kdybych to tak řekl, tak byla to doba, kdy jsme si zakryli obličeje rouškama, ale odhalili charaktery. Já jsem učitelům říkal, přátelé, i kdyby ta pandemie trvala nevím jak dlouho, tak faktem je, že v digitální době nemůžeme zůstat analogovými učiteli. Každý z učitelů si může vybrat z nabídky několika variant modulů, které v kombinovaném vzdělávání používáme. Je to varianta časová, kdy je to v podstatě kombinace denní a distanční výuky v předem stanovený čas. Je to frekvenčně buď třeba třikrát za pololetí, nebo jednou za pololetí, nebo jednou za měsíc, nebo jednou za týden. To si zkrátka učitelé už nastaví sami. Rozhodně to posílilo naší důvěru, protože vlastně seděli v domácím prostředí, v době covidu i já jsem byla doma a teď všichni mi ukazovali své domácí mazlíčky. I jsme si potom o tom mnohem víc povídali. Můj koncept asynchronní výuky hudební nauky spočívá v tom, že já jsem uchopil všech 5 ročníků hudební nauky takovým způsobem, že jsem nahrál a připravil vlastně výkladová videa ke učebnicím všech 5 ročníků. Dítě si pustí výuku hudební nauky tak, jako by se dělo ve třídě, kde v pravém horním rohu se zobrazuje jako učitel, aby se mnou byl v kontaktu. V rámci té knížky, kterou jsem v aplikaci Jamboard, jsem si naskenoval všechny stránky té knížky. No a potom já už s dítětem pracuji na dálku, že mu ukazuji příklad, jak vypisujeme, nebo jak on by měl vypisovat nějaké zadání. Zjistil jsem, že pro lepší kontakt je dobře mít tu kameru takhle i vepředu, aby ten žák viděl i mě. A potom je dobré, aby tam byla snímána i klaviatura. Prosím tě, já chci se zeptat, jak to tam je s tím, že máme tam tu půlovou a tu čtvrťovou? Máme tam čas takhle jakoby počkat, nebo to má být plynule za sebou? Co myslíš? Za sebou. Pane řediteli, kdybych na své škole chtěla kombinovanou výuku zavést, měl byste pro mě nějaké doporučení? To zásadní je pochopit, že kombinovaná výuka je vlastně určitý trend, který budou žáci i rodiče velmi rádi využívat a pomůže to k výuce především.